Dobrý den, chci vás, příznivce Adventure Golfu, pozdravit. A rok s rokem se sešel, takže je na místě si ukázat, jak zahrát hřiště Venuše na co nejmenší počet úderů. Mimochodem nedávno zde byl prezident Světové minigolfové federace a večer na Svoboďáku byl jeho závěr ten, že hřiště Venuše je pro něho doslova a do písmene vzrušující. A není taky žádným tajemstvím, že příští rok se na hřišti Eva a hřišti Venuše odehraje mistrovství světa v Adventure Golfu. Takže nestrácejme čas a pojďme na jamku číslo 1. Jamka číslo 1, míček stavíme stopu a patr od tohoto předělu a míříme směrem na polovinu bunkru. Takže jamka číslo 2, míček stavíme opět stopu a patr od nám známého předělu a míříme slabší ránou na hranu této homole a od ní půjde míček přímo do jamky. Jamka číslo 3, míček stavíme, pozor, 4,5 stopy. 4,5 stopy a míříme směrem na stojan u jamky číslo 2 a uvidíme, co se stane. Jamka číslo 4 je velmi zrádná, protože pokud skončíme v tomto bunkru, nevyhneme se vysokému číslu. Takže si ukážeme, jak zahrát, ať se tomuto nebezpečnému místu vyhneme. Míček stavíme, stopu a patr od rozhraní povrchu a budeme mířit na okraj druhé želvy. To znamená někam sem. A míček nám povede přímo k jamce. Jamka číslo 5 je velmi zajímavá tím, že se na ní extrémně projevují změny teploty. To znamená, je varianta zateplá a varianta zastudená. Varianta zastudená spočívá v tom, že míček stavíme stopu od pravého rafu, míříme na levou hranu odpadkového koše, dáme malou ránu, aby míček se dotkl tohoto rafu a on doklouže přímo do jamky. Druhá varianta, za teplého počasí hrajeme naopak stopu zleva a míříme na pravou hranu stromu před námi. Míček opět dojede přímo k jamce. Jamka číslo 6, míček stavíme 2 stopy od rozhraní ploch do tohoto místa a míříme do levé poloviny odrazové desky a míček půjde k jamce, do svahu a zpátky do jamky. Jamka číslo 7 je první ze série jamek, kde si pouze nahráváme, abychom druhým úderem dohráli. Hrajeme 2,5 stopy od rozhraní ploch a podél bílých bunkrů se snažíme dostat míček do tohoto místa a odtud potom dohrajeme. Jamka číslo 8, opět hrajeme na 2 údery, míček stavíme co nejvíce vlevo ke svahu, co nejvíce, míříme do tohoto protisvahu, míček jede do bunkru, tady vyjede a má šanci sklouznout přímo do jamky, ale z 90% skončí v těchto místech a my v klidu dohrajeme a na této jamce 2 údery je docela úspěch. Tak pojďme na to. V tomto místě se můžeme chvilku zastavit a říci si o pravidlech. Když nám míček stojí na zelené ploše u svahu, tak máme právo si ho o 20 cm odsunout a zahrát v pohodlí
a v komfortu na jamku. Když se nám toto stane v bunkru a míček stojí v této poloze, máme jen tyto možnosti. Buď to hrát z tohoto místa, byť se nám hraje špatně, anebo si míček za trestnou ránu vytáhnout do místa, kde věl. Když věl tady má, vytáhneme zpátky a hrajeme na jamku. Ale pozor za trestný úder. Jamka číslo 9. Míček stavíme stopu od rafu do těchto míst. Míříme 10 cm nad hranu bílého bunkru. Míček půjde do protisvahu a zpátky zajde do jamky. Jamka číslo 10 je jedna z nejsložitějších. Dlouho jsme vymýšleli systém a nakonec se ukázalo jako nejlepší návod toto. Míček umístíme za první homoli a prvním úderem si nahrajeme do bílého bunkru, do těchto míst a odsaď zahrajeme jamku na druhý úder. Jamka číslo 11. Míček stavíme stopu od rafu do těchto míst. Hrajeme podél první homole, prvního svahu. Míček pojede okolo jamky, buď to skončí v ní, nebo skončí v bunkru, co se stává většinou, v 95% případů, a zahrajeme na 2. Což na této jamce je dobrý výsledek. Jamka číslo 12. Míček stavíme 2 stopy od kraje rafu do těchto míst a míříme 10 cm vedle kraje odrazového prkénka. Míček se odrazí a sklouzne k jamce někdy přímo do ní. Celé hřiště Venuše je postaveno na 4 betonových základnách. Nyní jsme se jamkou číslo 13 dostali na nejtěžší betonovou platformu, na 13. jamku, a zde jsou opravdu ty nejtěžší jamky, takže pojďme se ukázat, jak tuto desku zahrajeme. Jamka číslo 13. Míček stavíme co nejvýše ke svahu do těchto míst a snažíme se trefit toto prkénko do těchto míst. Míček se odrazí a skončí buď to v této prohlubni, nebo přímo u jamky. Dát zde ESO je výjimečný úspěch. Jamka číslo 14 je asi ta nejtěžší. Když skončíme v některém z bunkrů, tak dostat se zpátky k jamce je velmi složité. Úder zahrajeme takto. 4 stopy od kraje rafu do těchto míst a míříme 15 cm od horního kraje prkénka. Míček se stočí k prkínku a od něho do jamky. Pojďme to vyzkoušet. Jamka číslo 15. Míček stavíme 2 stopy od kraje rafu do těchto míst a míříme na pravý konec odrazového prkínka a míček se odrazí přímo do jamky. Jamka číslo 16. Míček stavíme 2 patry od kraje rafu, neboli malou stopu, a míříme na levou tyčku tohoto stromku a dáme extrémně malou ránu a necháme míček pracovat. Uvidíme, co se stane. Tak blížíme se do finále, jamka číslo 17. Míček stavíme patr od hrany rafu do těchto míst. Míříme co nejblíž k tomuto svahu. Vyjedeme na tuto homoli, překonáme ji a přímo do jamky.
Takže finále, jamka číslo 18. Tato jamka je bohatě konfigurovaná. Tady jsem se natrápil strašně dlouho a nakonec vyhrál systém, kdy hrajeme z těchto míst do bunkru. Míček skončí někde tady a přes tady tu homoli zahrajeme přímo do jamky.